Mé jméno je Tomáš Kočnár, jsem profesí projektant architekt a provozuji projekční ateliér v Hranicích, který se v současné době zabývá projektem revitalizace nábřeží v Kropáčově ulici v Hranicích. Tato akce tak byla vlastně naším ateliérem řešena už v podobě studie v roce 2019. Na tuto studii vlastně tento projekt, který teď řešíme, navazuje. Na této současné dokumentaci tak se mnou spolupracují další specialisté, které všechny nebudu vymenovávat, ale zmíním pouze dvě důležitá jména. Je to moje žena Šárka Kočnarová jako hlavní inženýr projektu a projektant, který řeší zeleň, což je kolega Zdeněk Strnadel. Takže na úvodní fotografii budeme prezentovat současný stav v Kropáčově ulici, který je charakteristický následujícími problémy. Je to chaotický systém parkování podélně s komunikací, potom jsou to nevyhovující stavy některých inženýrských sítí, čímž je myšleno vzdušné kabelové vedení distribuční sítě nízkého napětí, systém veřejného osvětlení a obě vedení degradují estetickou hodnotu ulice s původní vilovou zástavbou. Zanedbaná veřejná zeleň a chybějící pěší komunikace, které by umožňovaly pohodlný přístup k nábřeží neboli zapojení nábřeží do struktury města. A dále je to dlouhodobě nevyužívaný a stavebně zanedbaný vodárenský objekt situovaný v nevhodné poloze, což je v ose ulice Tesaříkova. Tato ulice je přirozenou spojnicí nábřeží s historickým jádrem města. Následující vizualizace budou prezentovat cíle návrhu. Je to vnesení poněkud větší kvality veřejného prostoru oproti stávajícímu stavu. Především je to návrh kolmých parkovacích stání s vloženou stromovou zelení. Dále je to oddělení vedení cyklistického provozu v území. Pak je to nová parková úprava, včetně pěších komunikací a pobytových míst podél řeky Bečvy. A je to odstranění nadzemní části stávajícího vodárenského objektu, což je vlastně důvodem je uvolnění průhledu od ulice Tesaříkova na řeku Bečvu a na park na protějším břehu. Dalším bodem je doplnění centrální pobytové zóny novým objektem kavárny, což je vnesení nějaké soudobé minimalistické architektury do řešeného území. Dalším bodem prezentace bude prezentace přehledné situace, což je dokument, který ukazuje celkový koncepční návrh v tomto území. Modře jsou v tomto dokumentu vyznačeny stavby, které budou v území realizovány ještě před vlastní revitalizací nábřeží. Jedná se o stavbu protipovodňové ochranné stěny, včetně stupňovité úpravy dvou částí nábřeží. Je to menší stupňovitá úprava u mostu a větší stupňovitá úprava navazující na centrální zónu parku. Dále je modře vyznačena stavba cyklostezky, která by měla být rovněž realizována před celkovou revitalizací nábřeží. Pásu mezi silniční komunikací a cyklostezkou je navržen systém kolmých parkovacích stání, kde parkování je navrženo v blocích po čtyřech stáních. Mezi tyto bloky je vždy vložen vegetační pás se stromovou zelení. Celkově je navrženo 49 parkovacích stání, z toho je 43 standardních stání a 6 rozšířených stání pro osoby se zdravotním postižením, které jsou situovány v přední části ulice Kropáčovo. Mezi parkovací stání a cyklostezku je vložen pás keřové zeleně, ten je ve formě tvarovaného živého plotu. Dále je tady nový parkový prostor, který je rozdělen na určité zóny. Z hlediska komunikace od mostu je to jako první snížená pobytová zóna s molem půjčovny lodiček.
Na to navazuje západní komunikační zóna s altánem. V centrální části prostoru je to pobytová zóna s kavárnou a bosketem. Na to navazuje zóna s pobytovou travnatou plochou, která je charakteristická parkovým stříhaným trávníkem ošetřeným automatickou závahou. Dále je to zóna s přírodním interaktivním prostorem, což je pobytový prostor pro děti a maminky s dětmi. A na konci území je to komunikační východní zóna, která navazuje na cyklostezku ve směru na Teplice nad Bečvou. Dalším bodem prezentace bude řešení technické infrastruktury s rozvržením inženýrských sítí a rozvržením jednotlivých funkcí vlastně v příčném profilu v tomto území. Sloupy veřejného osvětlení budou umístěny v nové linii podél komunikace v osové vzdálenosti asi 0,6 metrů. Přeložky kabelového vedení veřejného osvětlení a sítě nízkého napětí budou vedeny pod novými parkovacími stáními, budou rovnoběžně s komunikací v souběhu v jednom výkopu. Dále v předepsaných normových vzdálenostech budou umístěny potruby středotlakého plynovodu a nové dešťové kanalizace. Toto řešení umožňuje návrh nové stromové zeleně, která bude v línii podél trasy cyklostezky. Dle požadavku investora jsou do návrhu zapracovány dvě nabíjecí stanice pro elektromobily. Ty budou umístěny v prostoru parkoviště a dále jsou to dvě nabíjecí stanice pro elektrokola v prostoru před kavárnou. Dle projednání se zástupcem firmy ČES Distribuce bude nutné pro posílení příkonu navýšit kapacitu nově překládaného kabelu a bude nutné vybudovat novou trafostanici. Jedná se o investici firmy ČES a ta bude umístěna na konci ulice Kropáčova u křižovatky s ulicí Smetanovo nábřeží. Součástí prezentovaného návrhu je i návrh regenerace zeleně v území. Jedná se o koncepci parku, který předpokládá větší přiblížení druhové skladby stromové zeleně k přírodnímu pásmu Bečvy. Návrh nové dřevinné skladby vychází z potenciální přirozené vegetace. V návrhu stromové zeleně je například zastoupená vrba nebo hloch, v nižších partiích pak nenáročné traviny a odolné trvalky. Kavárna, která je v projektu navržena, je půdorysného rozměru 5,8 x 19,4 metrů. Je to jednopodlažní objekt s plochou střechou v minimalistickém designu. Konstrukčně je tato stavba navržena jako ocelový skelet s lehkým obodovým pláštěm z kompaktních desek v kombinaci s velkoplošným zasklením. V kavárně je navrhovaná kapacita 28 míst v interiéru a 20 míst v exteriéru. Venkovní posezení je navrženo pod lehkou hliníkovou pergolou u jižní fasády kavárny, alternativně na zvýšené pobytové terase u ochranné stěny protipovodňových opatření. V současné době se řešené území nachází v aktivní záplavové zóně, ve které je poněkud omezené umísťování některých nových staveb v území. Z tohoto důvodu bude projekt rozdělen na dvě etapy. V první etapě budou řešeny stavební objekty, které lze umístit v území aktivní záplavové zóny. Po dokončení staveb protipovodňových opatření a předpokládané změně z aktivní záplavové zóny na pasivní bude dopracována druhá etapa prací. Jedná se především o stavební objekt kavárny, včetně přilehlých zpevněných ploch. Dále to bude altán, část mobiliáře a pravděpodobně část stromové zeleně.